Naše firma provozuje největší sportovní portál pro rekreační sportovce, týmy a sportoviště v České republice. Momentálně máme 8 zaměstnanců. Já jsem vždycky chtěl něco tvořit a chtěl jsem, aby to bylo moje. A tím, že mě bavil sport a informační technologie, tak to spojení se celkem nabízelo. Když jsem poslouchal Armanovu prezentaci, tak jsem si říkal, proč tady ten kluk je? On rozjezdy nepotřebuje, on už dávno jede. Ale jeho projekt byl tak dobře připravený a tak dobře promyšlený, že vyčníval nad ostatními a my jsme mu to první místo dát prostě museli. Takže tohle je náš portál SportCentral, slouží to hlavně sportovcům, skupinám lidí, sportovištím. Typicky si tam lidi můžou vyhledávat sportoviště, takže třeba napíšou, že chtějí sportoviště z Plzně, kliknou hledat a vyjede jim seznam sportovišť, který v Plzni jsou. Můžou si zarolovat na mapě, kam potřebujou, tady si jim přinačte ten seznam a zůstane tam jenom to, co je v té lokalitě. Účast v rozjezdech nám potvrdila, že to, co děláme, je dobré. Zároveň nám přinesla řadu kontaktů na zajímavé lidi, pomohla nám i finančně a s propagací našeho podnikání.